Tak, krásný den, skupinko. Tak, já jsem se trochu upila na streamu, ale nic moc se tam nedělo, takže jsem říkala, že to teda natočím na to video, že to bude jednodušší, už jenom proto, že tady mám obě děti vzhůru, takže když něco uslyšíte, tak to jsou oni a budu muset možná odbíhat. Takže to budu se snažit udělat co nejrychleji. Takže mám tady teda balík, nebudu vám kazat krabici, protože skoro neunesu. A Rány za mnou dělá Bela. No a uděláme si teda, co přišlo. A už jsem se na to fakt těšila. Takže jdeme na to. Takže první řadě tam mám nějaký leporela, který jsem si tam vybrala. Zase, když dávám ke vzorečkům, takhle dostanete leporelo, takhle to vypadá. Je to takovej, řekněme, základ toho, co Eurona nabízí, včetně lososa. Tak. Potom jsem si tam za bonusový kredity, tentokrát vybrala lahvičky s etiketama, taky na vzorečky. Bonusový kredity vždycky získáte za předchozí objednávku, to znamená, jeden měsíc objednáte, další měsíc si můžete vybrat bonusový kredity, je toho tam spousta a je dobrý si je vybrat. Pokud si je nevyberete, tak propadnou a už si je vybrat prostě nemůžete. Takže tak. Dále tady mám takový ten základ, klasika, lahve na ředění. Mám totiž objednané nějaký univerzály, budu posílat dál a tak. Takže abych to měla do čeho ředit. Takže ty tu mám s rozprašovačem. Tak. No a jdeme asi už na ty konkrétní věci. Takže mám tady, a to všahnu, bedy nevydane, jo? Mám tady klasika, agent, protože už mi došel. Bude stykat. Agent už mi došel, takže jsem na něj čekala jak na smilování, protože už mám zase věci, které potřebuju do něj naložit. A číslo teda 1021 a je prostě tohleto pomocník mantík. Tak, budou to trošku volní podmínky, ale s dvěma dětma to nejde jinak. A takže, agent je super na zapraný skvrny, vybral mi to prakticky všechno. Na čištění třeba odpadů, čištění lahví, i dětských lahviček, roušek a podobně. Prostě prakticky na co si vzpomenete. Takže je možné i dávat do pračky a nebo prostě se do něj namáčí ty věci. Takže za mě topka, pomocník číslo 1. Tak. Další, co tady mám, je prášek do myčky. My jsme do teďka měli gel. Jsem zkoušela a říkala jsem si, že tentokrát vyzkouším prášek. Číslo je teda 2054. A říkala jsem si, že vyzkouším prášek. Já teda jsem dostala tip, že na tvrdou vodu je lepší gel. A my docela tu tvrdou vodu máme. Ale říkala jsem si, že prostě to vyzkouším. Takže uvidíme, jak ten prášek bude fungovat. A koukám na nějaký dávkování. Je to teda 800 gramů a dávkujete na mírně znečištěné nádobí 15 gramů a na hodně znečištěné 20 gramů. Takže prostě je to super. Teďka z hlavy tady úplně nebudu nic ještě. Ano, a to není balíčko, tady pomocníci. Máme z minula, ano. Máme z minula, nebo z předminula, rozčesávač vlasů. Taky můžu doporučit. Tak. To je balíčko. Aha. To je balíčko. No, tak Belí, nech to. To bude video. No a prostě realita, maminky znají. Tak, takže pro nás premiéra prášek do myčky, jinak označení Natural produkt, takže šetříme přírodu. Tak, další. Tak, další, co tu mám, je prostředek na mytí WC. Já teda doma jeden mám, tenhle ten není pro mě, ale já mám vůni Moonlight. Musím říct, že je teda krásná a i mám tu samou vůni jako do WC. Teď jsem to zapomněla. Do toho dávkovače na záchod a když jsem to doplňovala, tak i Lukáš koukal, jak to krásně voní.
Ano. To je na záchod. Na záchod. Tak, tady budu mít malýho pomocníka, i když ono to asi dlouho bavit nebude taky. Ale já to prostě znovu natáčet nechci. Tak, teď nám byla schodila celou krabici. Tak, krabice zvednutá. Jenom jsem chtěla říct, že to nechci už natáčet od znova, protože bych to stejně s nima nenatočila. Takže tak. Takže prostředek na mytí nádobí. Tenhle konkrétně má vůni Float Ice a číslo 3116. Takže tak. Další věc, co tady mám, já si to musím přisunout. Tak. Je také, řekněme, do koupelny nebo tak. A to je prostředek na čištění odpadů. Ten je teda samozřejmě můj. Číslo Belly. Ano, číslo 3043. Já jsem zatím čistila odpady agentem, ale potřebuji se zbavit takových těch usazených vlasů a podobně. Takže proto jsem si pořídila takhle. Prostředek na čištění odpadů. Tak. Další věc, co tady máme a co už známe, je leštidlo do myčky. Zase jsme potřebovali udělat zásobu, nebo pořídit další, protože už nám došel. S tím jsme teda spokojení, akorát, že samozřejmě toho leštidla je velká spotřeba vždycky. Tak. Pak tady máme, mám tady univerzál, svůj maliny a máty. A já mám teda, doteďka jsem měla, Beri, nikam to nenos. Doteďka jsem měla Black Grape, musím říct, že teda ten voní moc hezky a je dost i oblíbený. A teďka vlastně za splnění dalšího měsíce úspěšného startu, což můžete samozřejmě i vy, tak jsem si mohla vybrat univerzální prostředek, takže jsem si vybrala samozřejmě jinou vůni. Zaujala mě tahle ta malina a máta a já nevím, jestli mi to povede s ním otevřít. Musím říct, že teda celkově ten balíček prostě, jakmile odeřete tu krabici, tak to voní krásně. Tak. No, voní to teda. No, voní to teda moc hezky, takže si myslím, že jsem vybrala hezky. Já tam teda asi cítím víc tu mátu, takže zase záleží, komu měli nějaký bylinky nebo to, tak to asi není dobrý, ale mě to teda voní, takže se těším, až si to zase naředím a budu s tím čistit. Tak a jinak teda ty univerzály se ředí právě do těch lahví, lahev má 500 ml, univerzál tenhle ten má 1000 ml a univerzál, tahle ta lahev má půl litru a řídí se to tak, že máte 1:5. To znamená, někam sem vodu a zbytek, teda univerzál. Je to nějakých 20 ml na 480 ml vody. To znamená, že z té tisíci mililitrovky, z té litrovky, těhle těch lahví uděláte 50 a jedna vás tím pádem vyjde asi na cca 4 koruny. Takže prostě půl litru prakticky zadarmo v dnešní době. Takže super, já budu mít i na vyzkoušení, na jinou vůni, na vzorečky a podobně. A je pravda, že ten univerzál mám strašně dlouho už a už mi dochází, takže bylo potřeba. Tak, dále tady máme, to mi byla podává, a to je spray proti molům. Jo. A u mě teda taky poprvé, protože nám se tady objevily moly. Ono to není na to, aby vás jako zachránilo to od těch molů, ale je to na to, abyste to jakoby preventivně dvakrát týdně prostě stříkali. Takže my se samozřejmě těch molů musíme nejdřív zbavit a potom to tady budu takhle vystříkávat. Říkala jsem si, že prostě to vyzkouším. A to je pod číslem 3233. Tak další věc, a tady máme pomocnici, on není vidět, podává, tak, mýdlo na ruce z aloe vera a tohle to je konkrétně, jo, Black Pearl. Já jsem si samozřejmě, protože mám doma ten vzorník těch aviváží, který získáte při té první 100 bodové objednávce,
tak jsem si to očichala a už jsme měli doma takovou tu holčičí řadu. Teď jsme měli tu merunku, nebo broskev to je, aprikot. A říkala jsem si, že... říkala jsem si, že k tomu vyzkouším další. A přišlo k tomu mimo i takhle dávkovač. A takže můžete samozřejmě použít i ten z minula, ale jinak takhle to přijde mimo. A já to takhle otevřu a očuchám. Tak. A musím říct, že to teda hezky. Ta vůně je krásná. Takže pro mě teda další, řekla bych, další oblíbená vůně. Mám pocit, že i pod tím jsou právě ty elváže, kdo hodně používá a tak. Takže s touhle vůní uspokojená. Tak, tady máme pomocníci, co tam máme dál. Tohle necháme na konec, jo? Tak, máme tady, tak, tady mám mýdlo ještě Go Spanky. To teda taky není pro mě, taky půjde dál. Je to takzvaná řada pro kluky. Jakože máme řadu pro holky, tak máme řadu i pro kluky, pro děti, aby to bylo zajímavý. Takže, no jo. Takže číslo 6329. Jednoduchý, nebudu odvírat, protože to samozřejmě není moje. Tak, pak tady máme. Máme neutralizační roztok pro miminka. Ten se... To je můj kňouru. Kňouru, ano. Teď se přidává do praní. Najdete ho pod číslem 6353. Co bys chtěl? Co? No, to je někdo, kdo má 3 dny horečky, že jo? 39. No, a já už, mě už právě došel. Včera jsem přidala poslední dávku. Pelí, přinesíš nám dudlík? Dudlík nám přines. Jo? Přines bráchovi dudlík. A je to teda ještě proto, aby se více ještě třeba vyprali nějaký ty prací gely, prací prášky, ty eurony. Takže speciálně i pro hodně citlivý děti. A máš nějaký dudlík? A protože tady Seba trpí na exém, tak já ti tady takhle. Tak já to tam dávám ještě rovnou do toho praní. To znamená, buď se přidává nakonec do máchání, anebo pak dát zvlášť. Milí, tady dudlí. A nebo potom zvlášť já dávám zvlášť máchání ještě. No. A tam to přidávám. A musím říct, že teda Seba na to, jak měl ten exém strašnej. A opravdu jako byl, jak kdybyste ho opařili horkou vodou. Tak musím říct, že vadilo mu i většina mastiček, olejíčku a všeho. A dokonce mu vadily i takové ty, jak se to jmenuje, ty mýdlové ořechy, s čím se pere, což se hodně doporučuje na exém, taky mu to vadilo. A eurona mu prostě nevadí. Takže je fakt super, že je prostě pro takhle citlivou pokožku a on prostě až na pár míst má ten exém docela teďka sklidněný a i nám hodně k tomu pomohla i ta šťastná tlapka, co jsem ukazovala minule. Takže tak, jinak tenhle ten produkt opět označený jako naturál produkt, takže skvělý. Tak, co tam máme dále? Taky tak, ještě necháme potom. Novinky si necháme nakonec. Tak, pak tady mám čistítko keramických desek, číslo 3021. Zase není pro mě, já mám totiž plynový sporák, takže u mě by se to neuplatnilo. Je to pro někoho dalšího. Nemůžu teda sama posoudit, ale co tak vím, tak to funguje jako dobře. Tak, další věc, čistič na trouby a grily. Taky bude dál, je to pod číslem 3022, ale já taky používám a musím říct, že teda to je taky topka. Pro mě, řekla bych, že i pro ostatní je to opravdu chválený, vyčistí to krásně. Pečkej, Belly. Vyčistí to krásně tu troubu, ten grill, v mém případě teda troubu. To, co s ní jako jsem s ní sundávala, to byl hnus teda po nanesení tohohle toho.
A já to teda můžu jedině doporučit, protože je to fakt skvělý. A je to rychlý, respektive na 30 stupňů nanesete, zapnete troubu, necháte rozehřát a nanesete, necháte působit nějakých 30 minut a setřete jednoduše vodou. Takže relativně rychlý, jednoduchý a fakt to funguje. A k tomu zase můžete mít i ideální rozprašovač, anebo na houbičku. Takže tak, Peli, kam jsi to odnesla? Něco odnesla. Tak, dále tu máme. Co tu máme? Beli, kam jsi mi to odnesla? Pojď. Jo, ty jsi odnesla něco, co už máme z minula, jo? Tak ukaž, co máme z minula. Tak. Tady máme z minula aromatikum pro klidný spánek. Tak Bela to donesla, tak to ukážeme. Musím říct, že to teda nádherně voní. Je to úplně, jako fakt mě to strašně krásně voní. A říkám to jako dětem. A i nám teda, a řekla bych, že se nám spí jako dobře. Tak jenom takový tip, číslo 6051. Medí, nevyndavej to, ano? Tak, ukaž mi to. Tohle mi dej. Šup. Tohle. To mi dej. To druhý mi dej. Ne, to ne. Medí? Dej mi to. Dej mi to, já to ukážu jenom. Izabelo. Hele, já to jenom ukážu, jo? Pojď. Pak ti to dám. No, tak my si ukážeme něco jiného. V univerzálu vám přijde houbička, takhle veliká, takže se může rozpulit na dvakrát třeba, na třikrát. To je taky super. Ukaž, já to jenom ukážu. Kde to je? Já to jenom ukážu. Tak, už jsem to získala. Tak, mám tady masážní a pečující olej pro miminka. A pro nás taky, zase opět novinka, číslo 6340, viď? Ano. A pořídila jsem si to, že to vyzkouším do koupele, protože většina věcí sebovi právě v koupeli vadila, i co bylo olejčkovýho, takže asi ho tím úplně jako nebudu pro začátek mazat a pro začátek to zkusím jenom do koupele, jestli mu to na ten exém nebude vadit, zkusím to samozřejmě i Bele, ta má exém menší. A uvidíme. A vyzkoušíme schválně. Konzistenci. Musím říct, že to teda naprosto dokonale voní. Ježišmarja, to je vůně. Mě to strašně voní. A je to jako příjemný. A myslím si, že super, že to budu používat asi i já, když mi dojde třeba tělový mlíko. Takže jo, já myslím, že to bude určitě dobrý. A i jsem slyšela doporučení, že je to super na tu dětskou seboreu, což Seba stále má. Seba stále má, takže tím zkusíme taky vyčesat. Tak, já ti to dám na. Tak. No a pak už jdeme k novinkám. Asi. Pro mě teda určitě je novinka i tohle. Tato vůně. Essence of Romance. Co tak vím, tak byla loni v létě, ale to já jsem v Eurunu ještě nedělala, takže pro mě je tohle taky novinka. Vím, že hodně lidem to voní po posekané trávě, což každému samozřejmě vonit nemusí, ale já jsem si říkala, že si to zkusím objednat. Tak jsem toho k němu zase odložila. Takže jsem si říkala, že to takhle vyzkouším v takovém menším balení, protože v tom novém katalogu, tomhleto, který jsem vám tady ukazovala, tak je právě tahleta cestovní sada. Cestovní sada. Je tam, nebo tady je, má to vonět právě po posekané louce, citronová kura, má ta bylinky, zelené jablko. A i tady v tom, to teď nepotřebuju, byli. I tady v tom katalogu je seznam bylinek v SOS spray, který právě je součástí tohoto balení. Takže tohle je takzvané cestovní balení, je to po 100 ml všechno. A je tam teda přírodní sprchový šampon, pohotovostní žehlička, SOS spray z aloe vera a prací nebo prostředek na ruční praní.
Takže já ani s jedním zatím nemám zkušenosti, takže určitě všechno vyzkouším a myslím si, že je to i super takhle v tom menším balení, že pak člověk ví a může pak objednat už klasicky větší balení. A hlavně jsem to objednávala, protože v srpnu jedeme na takovou menší dovolenou po Čechách, takže si myslím, že je to super mít sebou, zvlášť když je to s dětma, takže nějaký fleky a takový se prostě objevějí. A mít něco na takové to rychlé vyprání je určitě super. A dá se to prát ve 30, na 30-40 stupňů nebo ve studené vodě dokonce. Takže, takže tak, odstraní mořskou sůl, chlor i splavek. No, takže si myslím, že super. Dnes to bude takhle. Jo, je tam cítit ta posekaná tráva, takže někdo, kdo bydlí na vesnici a cítí každý den posekanou trávu, tak tomu to asi úplně jako vonit nebude. Ale zkusím ten SOS spray. Což si myslím, ten je skvělej na nějaký drobný poranění, bodnutí hmyzem, třeba i spálení od sluníčka a je super na vypláchnutí ústní dutiny. Takže třeba i na nějaké nachlazení, popřípadě, když vám dítě sní asi třeba nějaký písek nebo něco takového. No, to je takovej... co je tam cítit? No, je cítit, že je to takový jako dezinfekční, mi přijde. A nevím teda u, třeba u těch dětí, jestli to asi trošku nebude pálit, takže samozřejmě na nějaké otevřené rány to asi nebude. Ale jinak si myslím, ale jako není to nic, co by vadilo. Žádné jako, žádná jako výrazná vůně. No a ještě ten šampon. Zkusím takhle. Vůně taková, nevím, někdo říkal, že je to trošku jak, když přijde to do květinářství. Mně to teda nepřijde a čekala jsem od toho, jakoby, že to bude víc taková jako vtíravá vůně a vůbec mi to teda nevadí. Takže já jsem docela spokojená a myslím si, že takhle na cesty to má to uzavřitelné balení je skvělý. Tak a mám tady poslední asi tři věci a to jsou zmiňované novinky. Tři věci, ještě mi tady jedna chybí. Tady mi někdo něco sebral, že? Belí. No, sebrala jsi mi aromatikum. Podej mi to s tím plameňákem. Hm? To, co máš u nohy. Ano? Tak. Takže, první novinkou je z řady, nebo jak to nazvat, Summer Condition, tak jak je ten popalok celý. A to jsou tyhle ty dvě věci, jsem si objednala. A to je opalovací krém, nebo respektive ochranný krém na opalování. Děkuju. Tak. Já ti to pak půjčím, jo? Tak, ochranný krém na opalování. Je to teda z SPF 25, ale co jsem tak slyšela, tak v našich podmínkách to bohatě stačí. Takže tak. A hlavně si myslím, že už jsme docela... No, jsem malý. Že už jsme docela, řekla bych, trošku jako... Řekla. No, chycený už pár dní bylo teplo, takže to bohatě stačí. Tak. Tak a takhle vyzkoušíme. Takhle je konzistence. Tak. Ano. Uhum, tak si to nech. Tak a musím říct, že to je takový hustější. Ale ježišmarja, ale ta vůně. Jako už jsem viděla... Pár euroňaček, který už prostě ty balíky měli doma a všechny se rozplývaly nad těma vůněma. A já musím říct, že teda měli naprostou pravdu. Protože ta vůně je teda naprosto boží. Co já vím, tak by to mělo být vůně ananasu a papáji. Já teda ananas moc jako nejím. Nemusím. Ale musím říct, že teda kdyby mi takhle vonil ananas, tak ho sním. Jinak teda vůbec nezanechává žádnej
bílej filtr. Na to, že je to hustý, tak se roztírá teda krásně. A ta vůně je teda, oh bože, bože, abych to snědla, kdyby to šlo. Kdyby se to dalo jít, tak citronky slečíně. Takhle to teda vypadá, je to 100 ml. A je to voděodolné a vhodné pro děti od 3 let, ale protože je to přírodní, jsou tam jenom přírodní složky. Tak, protože jsou tam ale vlastně jenom asi přírodní složky, takže si myslím, že není problém to dát asi i mladšímu dítěti, furt lepší než potom nějaký chemický, že jo, krém z obchodu samozřejmě. Takže tak. Takže já vyzkouším asi i sebovi, když ten je samozřejmě mladší, vyzkouším to třeba na části nějaký kůže, jestli mu to nebude na to reagovat a uvidíme. Tak, a co tak vím, tak je to teda voděodolné a obsahuje to, teďka jsem zapomněla totiž to slovo, minerální UV filtry, to je důležité, protože většina klasicky dostupných krémů, olejů a všeho obsahuje ty chemické UV filtry, který prostě tu škodlivost toho sluníčka a z toho všeho, ty chemie a takový do té kůže vsakujou, když to ty minerální UV filtry to odráží. Takže se vám to do kůže nedostane. A je to... Tak, další pauza. Vůbec někde jsem skončila. Dneska není ideální den na natáčení, ale já bych to s těma dětma stejně jinde nenatočila. Takže, byla u těch UV filtrů, jenom jsem chtěla říct, že je super, že tenhle ten opalovací krém můžete nanést. Nanést a hned jít třeba do vody. Že u některých se je třeba musí čekat chvíli a tenhle ten prostě nemůžete do vody a je voděodolný. Ale samozřejmě je lepší se namazat potom, když vylezete znova a jdete na přímé sluníčko. A jinak teda, ta rukami stále voní krásně, takže musím říct, že teda super. Tak, a další věc je tahleta skvělá věc. Ach jo, mi tam bude zase křičet v dálce. A to je pleťová maska. Přírodní ochranná pleťová maska. Já to musím se stupit. Tak, extra pauza, dítě nakrmený. Tak na to stihnu ty poslední tři věci dotočit. Takže, pleťová maska, přírodní ochranná pleťová maska, číslo 6081. Na tuhletu věc jsem se strašně těšila. Samozřejmě i na ten opalovák, ale na tohle, protože já prostě nejsem ten typ, co by nějak jako se o sebe staral, když to řeknu. A ty pleti tak maximálně jí, že jo, omyju vodou a občas jako nějaký vyčištění a tím to končí. Ale vzhledem k tomu, co jsem slyšela o téhleté masce, tak si myslím, že od téhle doby budu milovník a budu si muset udělat zásoby, aby mi vydržela a budu si dělat velmi často. Takže pleťová maska. Vám přijde takhle balení, jsou tam dva pytlíčky. Každý pytlíček má 30 gramů. A to znamená, že 60 gramů dohromady. A protože na tu jednu dávku té pleťové masky vám skočí 10 gramů, nebo jedna polevková lžíce, která se smíchá s vodou, je to prášek, tak vlastně vám tohleto balení vydrží na 6 masek. Co jsem ale slyšela, a myslím si, že i mně to bude stačit, že kdo to má rád řidčí, tak stačí dát polovičku té lžíce. To znamená, že vlastně z toho neuděláte 6 masek, ale třeba 12. Takže uvidíme. Jinak ta maska v katalogu je sice trošku dražší, 299 korun, s tím, že je to před tou 20% slevou. Takže když si to spočtete, ono takhle to vypadá hrozně, 299 korun. Ano, pak to dáme. Tak, když si to spočtete, že Belí, neodnáší mi to. Že z toho uděláte 6 dávek, takže vám ta jedna maska potom vyjde na nějakých 41 korun.
A což prostě v drogerii je úplně normálka za masku. A pokud vám bude stačit méně než to, co je uvedené jakoby v návodě, tak řeknu třeba ten, ta polovic, tak z toho uděláte ten dvojnásobek a to znamená, že už vás potom ta jedna maska může vyjít třeba na 20 korun. Což si myslím, že je skvělý. Maska, pokud bude vonět stejně jako tohle, tak to bude pecka. To budu mít chutí sníst. A určitě v nejbližší době ji vyzkouším, nevím, jestli to stihnu dneska, spíš asi zítra. A maska teda se, je to prášek, míchá se s vodou, velmi rychle ale tuhne, takže je dobrý opravdu natírat rychle na ten obličej a pak už se jednoduše prostě sloupne a ta pleť by měla být vyživená. Jinak maska je ideální i na suchou, i na mesnou pokožku, a mám teda suchou, takže doufám, že bude fungovat tak, jak má. Měla by totiž prostě tu pleť srovnat. Takže by měla být na každou pokožku. Takže já jsem na ní fakt zvědavá a používá se jednou až dvakrát týdně, což je asi taková klasika, klasika u všeho. Takže na to jsem fakt zvědavá. No a poslední dvě věci, na které jsem se těšila asi nejvíc, a to je tou vůní, a to je novinka Nanilej. Já mám konkrétně univerzál a prostorový aromatikum. Prostorový aromatikum jsem doteďka si ještě žádný nekupovala. Mám tady teda jako dárek vlastně od mojí poradkyně na prostorové aromatikum pro volný dech. A musím říct, že to je taky super. A ještě vlastně máme na to dobrý spaní, ale to je přímo konkrétně. A tohleto, tohleto jsem si teda speciálně kupovala kvůli té vůni, protože za prvý obrázek je teda naprosto dokonalý, letní. A ta vůně má být teda taky skvělá. Takže já jsem na ní byla fakt strašně zvědavá. A už jsem to viděla u spousta jiných euroněček a byly z ní úplně unešený. Měla být taková sladká. Po létě, letních plodech a tak. A takže já jsem si pořídila, i přesto, že vlastně jsem si pořídila za úspěšný start univerzál, tak jsem si pořídila i tenhle ten speciální, abych ji třeba mohla dávat do vzorečku, anebo samozřejmě si to tady při uklízení ovonila i trošku jinak. Jinak, co se týče téhleté nové řady, to je úplná novinka, tak má, je v katalogu tohle, je tam teda univerzál, Benny, nech toho, je tam univerzál, je tam dish na nádobí, je tam aviváž, prostorové aromatikum a je tam sašetka. Takže asi i něco dokoupím. A já jdu teda teď na tu vůni a opravdu jako ještě jsem to nečichala, neodvírala. Takže je to všechno přímý přenos. Chvilka napětí. Myslím, mi to stačí. Myslím, mi to stačí. Ne, Beli, to stačí. Stačí, tam má. O, a ta vůně je teda naprosto jako dokonalá. Opravdu každý, kdo to očuchával už, tak měl pravdu. Protože to teda voní naprosto, naprosto krásně. Posaný. A ještě zkusím, vím to teda, ale přeneším, co tam jako nejvíc cítím. Asi jaký ten ananas? Nebo něco, ale ta vůně je teda boží. A ještě zkusím to aromatikum. Protože jsem kolikrát slyšela, že třeba u něčeho je slyšet, cítit něco víc, něco... Tak. Pozor, nedávat si to na obličej nebo na tělo. Jo, tak to teda ale voní. Je zvláštní, že je to stejná vůně. Stejná řada. A voní to teda úplně trošku jako něčím jiným. A je to teda strašně výrazný. Už jí to dám, počkej. A najdete to prostorové aromatikum pod 3323. Přidám dál tady. A ty voní to teda naprosto krásně. To si asi budu vždycky stříkat, když budu uklízet, aby to tady bylo hezky. Ale já moc ty voní neumím identifikovat, takže já prostě nevím úplně, co tam jako cítím. Ale je to prostě taková ta letní, pro mě jako
tropická vůně k moři. Připomíná mi prostě moře, který se tady se říkáme. A tohle prostě voní trošku jinak. Řekla bych, já tam víc cítím jakoby nějakou jako dezinfekci ještě trošku. Tím, že je to prostě na úklid, tak samozřejmě to tam je asi trošku víc cítit. Ale myslím si, že uklízet, vytírat a podobně se s tím bude taky krásně. No, takže to je všechno. Já musím říct, že teda z těch věcí jsem nadšená. Hlavně... Marie, kam jsi mi to dala ty věci? Jo, tady. Hlavně jsem se těšila na to na Nilej, už jenom protože prostě ten design je naprosto prostě boží. Jako kdo tomu odolá. No to je prostě boží, ten design. Takže já už se těším, až to použiju. Takže jsem se těšila na tohle a těšila jsem se na tyhle ty dvě věci. Že prostě konečně asi začnu trošku víc o sebe pečovat. A díky té masce. A tady to, že samozřejmě můžeme někam na koupák. Protože co máme doma opalovák, ještě z loňska, tak ten teda není nic moc. No, takže tak, jenom ještě vám ukážu, že k tomu, kam jsem to dala, tady. K té opalovací řadě. A je toho tam takhle víc. A je tam tím pádem krém na opalování, a krém po opalování na sklidnění a sprchový ochranný sprchový gel, který potom by vám prostě tu pokožku, třeba i když se trošku spálíte, tak by vám ji měl jako harmonizovat, řekněme. Je tam i obsažený pantenol, takže ten je určitě každý víte, je super. Já to nebudu vyndávat, tak si vem celý balení. Ach jo, s těma dětma je to náročné. Pantenol, jak jistě víte, tak je ideální na spáleniny a tak. Takže ten obsahuje ten sprchový krém nebo sprchový gel. A samozřejmě ta pleťová maska je z té řady. A ještě novinkou třeba ve stejném designu jsou vylepšené kartáčky na zuby, včetně past. No a tady potom máte nějaké povídání, třeba desatero bezpečného opalování. Takže tam se můžete určitě dočíst v tom katalogu. Kdo si objednal už dřív, tak ten katalog dostal do schránky. A kdo ne, tak stačí udělat objednávku, zaškrtnout tam, že tam chcete katalogy a všechny katalogy by vám měly dorazit. Takže tak, takže to je konec unboxingu s několika přestávkama, ale prostě s dětma to jinak nejde. A já si to tady všechno uklidím, už to nemám kam dávat, asi se budu se pořídit nějakou skřínku na to speciální. A budu si to uklidit a brzo teda využiju něco z těch novinek a určitě v první řadě to bude ta maska, protože na to jsem fakt zvědavá. A k tomu si tady nastříkám aromatikum, bude nám to tady krásně vonět. Takže koho by cokoliv k tomuhle zajímalo, tak mi určitě napište. Jenom připomenu, že objednávce nezapomeňte zadávat moje heslo pro hosta a tím získáte moje poradenství a na e-shopu nakupujete o 20% marže levněji. Zadává se to při první objednávce, pak už je to automaticky a spadnete do mý sítě. Tak, já jsem jinak kdykoliv prakticky na telefonu, když zrovna nehrotím nějakou tady nehodu nebo nekrmím dítě, tak odpovím, poradím. A jenom připomínám, že samozřejmě do začátku je nejvýhodnější 100-bodová objednávka, což si myslím, že s těmahle těma všema takhle těma limitkama není problém udělat a té 100-bodové objednávce pak právě získáte ten box s avivážema, už jsem ukazovala tady ve videu přímo pro 100-bodovou objednávku. No a vlastně na těch avivážích si můžete vždycky očuchat, když si vybíráte nějakou vůni, což já jsem právě dělala, když jsem objednávala a vím, jak teda co voní, nejdu prostě po slepu. Pokud ale samozřejmě
si něco objednáte a nebude vám to vonět, nebude vám to fungovat a podobně, tak máte 30% garanci vrácení peněz. To znamená, že když v tom výrobku vám zbyde 80%, tak ho můžete vrátit a Euro nám vrátí peníze, včetně zaplacení poštovní. A co pak, Veli, zase chceš? Další asi maniačka do Eurony. Evidentně už si tam dělá svůj koutek. Takže takhle vidíte, jak to má vliv na celou rodinu. A takže tak, takže vám Eurona vrátí peníze, když vám zbyde, a, ale věřím tomu, že když se objednáte, tak budete spokojený a nemusíte nic vracet. A pokud objednáte nad 1500 korun, což znamená to nějakých 60 bodů, tak máte dopravu zdarma. Což 1500 korun prostě, je to teda po slevě, to znamená, že vlastně objednáte za víc, meni neodnášit. Za víc a máte dopravu zdarma. Je škoda třeba tu dopravu zdarma nevyužít, je lepší si tam prostě přihodit něco, co budete mít navíc, a vlastně se vám odečte ta doprava. Takže to je určitě dobrý nad tím přemýšlet. No a co bych ještě řekla? Ještě jsem chtěla říct vlastně klasický univerzál litrovka, řekla jsem, jak se dávkuje, ten, který mi byla teďka sebrala, ten Nanny Lay, to je půl litrovka, tím, že je to limitka, a samozřejmě se ředí taky s vodou, taky se ředí 1:5, ale tím, že je to samozřejmě poloviční dávka, tak těch lahví uděláte nějakých 25 a jedna ta dávka vám vyjde cca na nějakých asi 5-6 korun, a což je super, protože ta prostě půl litrová lahve vám taky vydrží na dlouho. Takže celý ten litr, po případě půl litr u té novinky, vám vydrží fakt na dlouho. No, takže tak, a to je asi všechno. Přemýšlím, jestli jsem ještě něco chtěla říct. Já jsem teda fakt nadšená z těch vůní, nadšená z toho. Měla jsem si ruce, ale stále mi to prostě voní, ten opalovací krém, a stále mi drží. Takže je vidět, že je fakt o vodě odolný. A my ho určitě využijeme. Tak jo. Tak já děkuju takhle za zhlédnutí tohoto trošku delšího unboxingu. A kdyby cokoliv, tak se určitě ozvěte. Tak jo, hezký zbytek dne.